Takže čuste lidi, já vás vítám u prvního dílu na hru Let's Play na hru Skyrim ze série The Elder Scroll. Já se Tožouji z kanálu Invisible Players. Odteď budeme natáčet pořád, pravidelně, týdenně 2-3 videa, vlastně ne 4, 6. Už na nás mluví, tak se podíváme kolem sebe. Já vám teď něco budu povídat, vy si můžete číst a trochu poslouchat. Nerozhodli jsme se dělat nějaké informační video, rozhodli jsme se rovnou natáčet. Intro doladíme, určitě ho seženeme, pak se určitě taky rozhodneme pro nějaké jiné hry. Králík bude natáčet Gothic, Mass Effect, já ještě můžu Heroes, to vlastně můžete vidět i na našem obrázku úvodním, taky lolko. Máme už Facebook, Twitch, všechno vám dám do popisku. Chápu, že nebudeme mít asi moc fanoušků za začátku, můžeme mít hejtry, ale to nevadí, my se s tím poperem. Uvidíme, nejsme žádní malí kidi, může to tak znít, já prostě mám takový hlas. Uvidíme, jak se to všechno podaří. Já když si na něco vzpomenu, tak vám to řeknu ještě během her. Takže, teď ke hře. Hrajeme Skyrim. Vůbec nevím, koho budeme hrát. Tady ten je z Rorikova dvorce. Já už vám to chtěl říct anglicky, protože jsem zvyklý. Videa by měly být kolem 20 minut. Tak uvidíme to. Do komentářů mi určitě napište, jestli mám hrát zabouřené hlavy nebo císařské. Tam je generál Tullius, to je na tom koni, ale v tom červeném. Tam ta paní, nevím to je. No. Já už jsem to hrál, projel jsem hlavní linii, jakože tu za drakorozeného, když to tak řeknu. Ale chci se věnovat i vedlejším úkolům, tahle série by mohla být obsáhlejší. Hra mě strašně baví. A určitě budu rád za jakékoliv ohlasy. Beru kritiku i negativní, ale když ji napíšete formou nesprostých slov, budu vám za to vděčný. Samozřejmě, když někdo potřebuje vyjádřit svůj vztek, může, nebudu mu za to vyčítat asi snad. Tak. Jdeme na popravčí špale. Ach jo. Já jsem vás rád. Ralofa. Lokira. A Ulfriku. Budete mi chybět. Už slyším své jméno, dobře. A automatické ukládání. Good. Zvorářova. Tam. Taky se něco stane. No, já nechci spoilerovat. Ach jo. Nedělej to. Ne, Lokire, vrát se, prosím. Jakože, kdo? Tam někdo? Aha, ne, já. Tak a teď výběr postavy. Já si myslím, že tady se tak na 5 minut zastavíme. Protože vůbec nevím, kdo chci být. Vždycky hraju za nějakého člověka. Prostě někdo, kdo vypadá normálně, ale kterým se ví pro magii. Nechci hrát toho maga. Vím, že to natáčel Gonky, já vím, ale já to pojmu možná trochu jinak. Uvidíme.
Natáčelo to hodně lidí. Já jenom prostě jsem si řekl, tuhle hru mám rád, tak ji zkusím natočit. Pardon. Kite. Mrštní, jejich přirozený talent pro skrývání zničení, znamenité zloděje. Tak jo, budeme kajtovat. Pardon, vůbec nevím, co to znamená. Chláp. Žádná přednastavená. Ale nevím, jak chci vypadat. To je hezké. No dobré, nebudu žádný zachrtlík. Hlava. Určitě mi jako pište tipy vaše nějaké, nebo co máte z vlastních zkušeností. Tu jsou jako dvě typy pletě. Buď budu světlý, anebo tmavý. Lepší je to tmavší. Ušpinění a ne, já jsem čistotný. Nevidím rozdíl. Výzvy. Ty si vždycky dávám, protože to je úplně husté. To vypadáme pak cool, jakože nás za zloděje už chytli a mučili. Přitom jsme ještě nikdy nezlodějili. Tohle si dám. To je takový znak. Válečné pomalování. Nevím, jestli se to na kajta hodí. Taková číča skvrnitá. Ježiš, to je roztomilá. Ještě i tohle bylo fajné. Na tom oušku. Tak ale spíš, ať nám to jde vidět, tak si dám tady tohle a barvu. Musí to být nějaká, která jde dobře vidět. Ne, černošlak skvěle. Mohl bych to přeskočit, ale já si myslím, že na první díl takový ilustrační, ne, to je blbý slovo, takový úvodní, to je to slovo, si můžeme pohrát. Tady s postavičkou, to vypadá, kdyby ho měl zlomený. Třeba nějakou hezkou číču. To je dobrý. Výška, nechám tak. Mají číče dlouhý nos? Nevím, tak to dám takhle. Já doma kočku. Je to škoda. Dobré. Výška, pardon za auto. Nevím, jestli ho slyšíte, ale musí tady projet zrovna, když natáčím první video. Typické. Výška, no nechci to dávat nejvíš, ale ani nejníž. Většinou ani lícních kostí, kde jsou lícní kosti, někde pod okem, ne? Tady tohle je lícní kost. Tak těsně, je to někde tady prý. To jsou ty, dobré. Lícní kosti necháme být, ty se mi líbí odstín tváři. Jo, dobrý. Takhle to je fajn. Vrásky od smíchu. Tak to musí být dobrý. Budeme smaví. To vypadáme úplně barevně, já tady dám ještě ten odstín tváře. No, to už není tak dobré, jak to válečné pojmen tetování, tak to necháme tak. Oni můžou být úplně barevní, tak teď jsem zjistil, co jsou kočky za skvělé stvořeníčka. Svíme si. Tam jde vidět ta kérka. To není kérka. Tam je vlastně jízva. Tak jo, tak vydáme takovou... Vidíte, to vede úplně... Tady os z hlavy a úplně nám to rozpůlí hlavu. Odstín brady. Počkejte, neříkejte mi... Ach jo. Budu hrát s dykama. S tím jsem ještě nikdy nehrál, je to pro mě výzva. Protože jsem si vždycky říkal, že nedávají zase takový... damage. Buď černou, což vypadá zvláštně, a bílá, nevypadá hůř. Černý. Barva těla. Barva čela.
Pardon, moje chyba. To dám bíle. Podíváme se na oči. Kolik nám toho chybí? No dobré. Ne, vlasy ne. To už se na koči čeká ne. No, takové obyčejné. Ne. Vousy možná takové kočiči. Doufám, že budu upravovat tyhle. No, tak to ne. Bez vousů budeš. Upravím barvu ničeho. Jdem na ústa. Ne, my se budeme... Ne, tady. Tohle je takové číčovské. Krása, jen se podíváme, jak ho nahráváme. 8 minutek. 8-9. Nezapil jsem to hned. Výška úst. Nebudeme to dávat nejvyš. Vyčnívání úst. To máme protáhlý ksichtík. Tyjo. Že je to baví tam čekat na mě, než mě popraví, abych mě pustil, kdybych si uvědomil, jak dlouho bych na sebe musel čekat. Dobrá. Barvartu. Já bych to možná dal bíle. To vypadá jako staří. Což mě překvapuje, že jsme si tady nikde nedávali to. Výška obočí. To zase to nemám moc vysoko, ale to vypadá to jako... Jak to z boku vypadá. To je krásný. Ježiš. Chudák, on vypadá jak vůl. S prominutím. Tak tyhle očka jsou hezká. Ty vypadají moc krutě. Vypadají moc smutně. Vypadají tak jako, že... zabiju tě. Ty vypadají... otrávuj mě. Vypadají takové... Je první nebo... Tyhle, já budu agresivní kočka. Já nemám tu čárečku, jak se tomu říká, zorničku nemám. Tady nemám zorničku, tak to si určitě nedám. To by mě upalili za kacířci. Tady tyhle, oni jsou až na tyhle. Ne, oni musí být níž. Rozestup. Barva linky, nevím co je linka. Jo, linka je tohle. Takhle si dám linku. Oční stín nemůžu mít, tak to je dobrá. Tak to si tím pádem dám ale černou linku. Tak. Co říkáte na naši postavičku? Já si myslím, že dobré. Jenom se chci podívat na pohlaví. Rasa. Dobré. R. Pojmenovat. Tak asi... Tuto nejde, musím se lekl. Asi moje jméno, moji přezdívku typickou. You with one of the trade caravans, Khajiit? Your kind always seems to find trouble. Ne, What should we do? He's not on the list. neděláme problémy. He goes to the block. By your orders, Captain. Jo, ne. I'm sorry. I'm not sure your remains return to elsewhere. Jo, Follow the prosím. captain, prisoner. Jinak mám 2 datadisky. Je Dragonborn a Headfire. Jeden přidává Solstheim, nevím jak se to čte, omlouvám se, což je ostrov z Morrowindu. Z Morrowindu, na kterém jsou úkoly a takové. Tam se určitě taky dostaneme. A druhý je Headfire, což je koupení pozemků, vytvoření vlastního domu a s tím si taky určitě pohráme. Na to se těším, tak teď budeme chvíli poslouchat. What was that? It's nothing. Carry on. Yes, General Tullius. Give them their last. As we commend your souls to Aetherius, blessings of the 8 divines upon For you. the love of Talos, shut up and Learn our Tak ty se toho, wish. ty se nebojíš toho kata, já bych se bál. come on! I haven't got all morning. Ty jsi dobrý. Já si myslím, že úvodní video bude kratší.
A hned, co se dostaneme z Helgenu, tak to střihnu. Oh, ne. To nemám rád. You Imperial bastards! Justice! Death to the Stormcloaks! As fearless in death as he was in life. Next, the cat! Ta kočka? Ty. Here it is again. Ta kněžka je ale kočka. Tak ji tam pošlete. Next, prisoner! Ne, řekla si další kočka. Nice and easy. Ne, já nechci umřít, prosím. Já nechci. Nečum. Já jsem na tebe naštvaný, poslal jsi mi tam. Ten jeho bícák. To bych taky chtěl mít. Nemám nic. What in oblivion is that? Sentries, what do you see? It's in the clouds. Drak. Au. Jau, ne. Boli mě hlava z tebe. Prosím, odveďte mě. Hraju? To se čte Khajiit, aha, já myslel, že Khajiit. Už jdu. Ralfe, jdu. What is that thing? Could the legends be true? Legends don't burn down villages. O, to bylo moudré, sakra, moc se to už mi rychle chodí. We need to move now. Téma. Up through the tower. Let's go. Jako mám mít první? This way, friends. Oh, we just need to To je nějaký Alduin. Pomoc. Prosím. Zachraň mi život. see the inn on the other side. Jump through the roof and keep going. Jo. Ježiš, co to bylo za zvuk? Bože. Určitě mi napište, jestli se mám přidat k bořným hávům nebo císařským. Rád vás poslechnu a právě se chci rozhodnout That a boy. podle vás, Toro! ne moc podle sebe, Everyone get back! takže mi určitě dejte vědět. Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way. Gunnar, take care of Ty the jsi boy. ten s tím bicakem? General Mhm, Tullius and join the vidíte to? defense. God's To je guide bicek. you, Helvar. Ty už takový nemáš. No jo. Běžím. Pomoc. Close to the wall! Alduin, no. Já si tě chytím. Quickly, follow me! A hru mám samozřejmě koupenou, to se nebojte. Tady, můžete vidět. Abyste si nemysleli, že jsem nějaký parezák, nebo tak něco. Ach jo. It's you and me, prisoner. Stay close. Jo, ale vypadám cool. Mám rozvázané ruce, ale furt nic nemůžu dělat. Protože on mi je musí rozvázat. Tady můžu jít vlastně ke komukoliv, tady to moc tolik nezáleží. Tady to je jedno. Takes you all to Sovereign. Já půjdu s tím, protože je to blíž. Ale není to jako, že bych se k ním chtěl přidat. Já se prostě rozhodnu buď podle vás. Takže dokud mi tam aspoň 3 lidi, 3, mi napíšou, co bych, za koho bych měl hrát, tak budu dělat jiné questy, nebudu se vůbec starat o ten jejich problém. No, máme 17 minut. Uvidíme. Teď z Helgenu. We'll meet again in Sodom. Uvidíme. Neboj. Looks like we're the only ones who made it. A Ulfric. That thing was a dragon. No doubt. Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times. We better get moving. Come here. Let me Prosím. see if I can get those Ale bindings. ty máš tež, ale... Ten brud. Je, díky. You may as well take Gunjar's gear. He won't be needing it anymore.
takové kočičí ručky. A budu hrát samozřejmě na lehkou zbroj, All right. Get that armor on and give that axe a few protože swings. to by asi bylo zbytečné hrát na to, To see if I can když find some way já out. jsem už to vyhodil. Ah, this one's locked. Let's see about that gate. Damn. No way to open this from outside. Otevři se. Říkám otevři se, protože jestli ne... Pomoc, pomoc, já jdu pryč. Take cover. Jo. Není možné vybrat kapsy. To je celkem škoda. Můžeš se zvednout? Klíč k pevnosti Helgen. Těžká, těžká, těžká. Císařský meč. Já jsem říkal, že budu hrát deky. Císařský. Těžká, těžká, těžká. Inventář, zbraně. Unlocks that door. Ona je rychlejší, vidíte? Zase je slabší, no. Come on. Let's get out of here before the Ale oni zlepšují ty. down on our head. Jak kdybych to hrál pořád, že? Ale tady to nemám rád strašně. Tady to vám to dá vlastně, ze začátku vám to ukáže jak cestu válečníka. Pak cestu... To zamrzí. Je tu někdo? Jo, a obtížnost mám na učedníka. Myslím, že to je druhé, třetí, nevím. Uvidíme. Lehká. To je lepší. Železná deka. Zkusíme jet na ty deky. We'll need them. Zkusíme jet na ty deky, uvidíme. R. F. Tohle, na to jsem nikdy nemohl přijít, ale teď už to vím. Ukáže nám to tedy cestu válečníka, lukostřelce i mága, ale my asi budeme takoví ti válečníci v uvozovkách. Moc válečníci nebudeme, sakra. Nějaký Carlos hraje raz. Tak je, tak to všichni víme. Carlos hraje raz. Dobře. Takže budeme hrát toho takového válečníka v uvozovkách. Budeme hrát dejkaře, my budeme podli, budeme zabíjet ze zadu. Málo vydrže? Ještě že nemá HP. Mučitel, co má mučitel při sobě? Já jsem si neoblikl to oblečení. R. On má ocelovou deku, moment. Moment. F. To vlastně ani nemusím to. Je, tady je kniha o mně. Vidíte? Když si to přečtu, tak to. Dělám se byl Torny. Jak dlouho natáčíme? Nechci, ať to je dlouho, ať vás to nenudí. 22 minut. Looks like there's something in the Jo, že bych to ukončil tady. Na takovém zvláštním místě. It's locked. See if you Železný palcát štít. Ještě nám to dokonce... Se štítem tady jsou vážně všechny. grab it. To nejde. Nice. Dobrý. Well, then let's go. Já vím, že to bylo nejlehčí, ale... Co? No... Už se dívám na zlato, ale... Nevím. Nechám mu to... Chudák. Už je mrtvý a my bychom mu brali ještě... vybavení. Podíváme se do inventáře. Písemnosti tu knížku přečtu.
aby se neřeklo, že vůbec neumím žádné kouzlo. A tady, nepůjdeme dál, tady to uložím a odejdeme. Takže já vám děkuji za shlídnutí. Budu vám strašně vděčný, když začnete odebírat náš kanál. Patrik nebo Králík taky začne natáčet ještě dnes nebo zítra. Můžete lajkovat, komentovat, určitě se vyjadřujte, pište tipy, jestli mám hrát za bouřné havy císařské. V popisku najdete náš Facebook, Twitch, e-mail vám tam napíšeme a já se teda s váma loučím, jsem vám velmi vděčný, že jste se na to podívali, doufám, že se vám to líbilo. Omluvte chyby začátečníka, nejsem perfektní a tedy mějte se, čaues.